Vážené a milé paní učitelky, páni učitelé, dovolte nám přivítat vás všechny na našem dnešním semináři o umělé inteligenci. Ještě dříve, než začneme my dva, bychom chtěli v tuhle chvíli předat slovo naší umělé asistentce, která nám bude s moderováním celého semináře pomáhat. Vážené a milé paní učitelky, páni učitelé, jsem asistentkou našich dnešních lektorů Kláry a Aleše. Dovolte mi, abych vás přivítala na dnešním semináři, který je koncipován jako přednáška o základech umělé inteligence. Naše přednáška je určena začátečníkům, kteří s umělou inteligencí dosud nepracovali, nebo jsou samouky, kteří s ní teprve začínají a potřebují se ujistit a zorientovat v základních postupech a principech. Nyní se pohodlně usaďte a dnešní setkání si užijte. Ať se vám přednáška líbí. Zvláštní na dnešním semináři je nejen to, že je koncipován jako přednáška, ale také fakt, že se v jeho moderování budeme střídat ve dvojici. Mé jméno je Aleš Dlouhý a je mou milou povinností přivítat zde kolegyni Kláru Pirklovou. Dobrý den. Klára je půvabná learning designérka, jejíž doménou je e-learning ve vzdělávání dospělých. V Národním pedagogickém institutu pracuje v e-learningovém týmu a je také nedílnou součástí expertní skupiny k umělé inteligenci. A Aleš Dlouhý je učitel prvního stupně, čtvrtým rokem pracuje jako zástupce ředitele na ZŠ Lesní v Liberci. Na Národním pedagogickém institutu pracuje jako krajský informační metodik, to znamená, že jezdí po školách, konzultuje zavádění IT do života školy a teďka nově se také přidal k expertní skupině k umělé inteligenci. Aleši, mě tak napadá, když takhle jezdíš po školách, jaké otázky k umělé inteligenci nejčastěji dostáváš? Nejen při jízdách po školách, Kláry, ale prakticky pokaždé, když se bavím s některým ze svých kolegů, kolegyň, kamarádů či přátel, a dokonce se mi stalo, že i při rozhovoru s jedním ze sousedů u nás v domě, tak pokud ti lidé s umělou inteligencí teprve začínají, tak se mě často ptají, co to ta umělá inteligence je, jak ona ta umělá inteligence vůbec vypadá, mám se jí obávat, nebo jak ji mohu využívat. Možná, že si některé z takových otázek kladou i naši posluchači. Pokud ano, přátelé, pak vás ještě jednou vítám na dnešním semináři. Kláry, poprosím tě, co nás dnes všechno čeká? My se dneska podíváme na takový malý teoretický úvod do umělé inteligence, ale u teorie nezůstaneme dlouho. Chceme vám ukázat zejména praxi, a to, jak pomocí generativní umělé inteligence můžeme generovat texty, případně i obrázky, a taky vás naučíme, jak si můžete vygenerovat celou prezentaci. No a samozřejmě nezůstaneme jenom u těch pozitivních stránek, ale podíváme se také na právní a etický pohled. To je taky důležité. Úplně na začátek pro vás máme ale takové malé kouzlo. Ne, Kláry, já si dovolím tě opravit. Není to kouzlo, já nejsem kouzelník, nejsem David Copperfield. Je to umělá inteligence. Vážení posluchači, máme pro vás teďka jednu ukázku. Ještě dříve, než vám ji ukážeme, dovolím si představit vám situaci. Představme si, že jsme učitel, paní učitelka, která během vyučování rád fotí své žáky, jak pracují v průběhu hodiny, a pořízené fotografie následně prezentujeme na webových stránkách školy. Vlastně je to dneska docela běžná věc, školy to tak často mají. Já, když pořídím několik takových fotografií a následně si je prohlížím, můžu narazit na fakt, že na zemi se někde povalují nějaké odpadky, tuhle leží papírek, tamhle někomu spadl penál a leží tam pastelky na zemi, před tabulí se povaluje houba a já si kladu otázku, jestli takovou fotografii můžu na webových stránkách uveřejnit. Mm-hmm. Tak jako můžu, protože ji tam prostě normálně vyvěsím s dovědkem, ještě vždy o nic nejde, jen ať rodiče vidí, jak to v průběhu vyučování ve třídě běžně vypadá, nebo se můžu snažit tu fotografii nějak upravit. Druhou situací, kterou mohu představit, je třeba fakt, že s třídou opustím školu, možná i město, trávíme někde nějaký projektový den a já opět fotím svou třídu. A možná si během toho focení vůbec neuvědomím, že rodiče jednoho z mých žáků mi s uveřejněním fotografií nedali souhlas. Mm-hmm. Nebo si to možná uvědomuju, celou dobu to mám na paměti, ale je mi při každém focení hloupé tomu dítěti říct, prosím tě, ty pod stranou, protože já tě nemůžu fotografovat. A tak vyvstává otázka, když takové fotografie pořídím, co s nimi? Já jsem vyfotil
desítky fotografií a to dítě je zrovna na třeba víc než polovině z nich. Existuje nějaká možnost, jak tu fotku napravit? Já to třeba neumím. A většinu takových situací jsme u nás ve škole řešili s tím, že jsme si zapli vlastně ten úplně nejjednodušší program grafický, který je v každém počítači, a to je malování. A dítěti, které jsme nesměli uveřejnit na webových stránkách, tak jsme přes obličej dali takovéto obyčejné, bílé nebo různobarevné kolečko. Tím jsme ho anonymizovali, splnili jsme vlastně ty podmínky a bylo za nás jako vyřízeno. Existují pak odborníci, kteří tu fotografii umí upravit úplně skvěle. A takovým odborníkem já teda určitě nejsem. No a nebo mi možná může dneska pomoct umělá inteligence. Aplikace, kterou proto budeme používat, se jmenuje Cleanup Pictures. Po spuštění aplikace si vyberu fotografii, kterou chci upravovat. A ta aplikace je vlastně velmi jednoduchá, protože mám pouze dva nástroje. A to je lupa pro přiblížení fotografie, abych ji viděl o něco lépe. A pak je tam, řekněme tomu, kouzelná guma. Upravuju si její velikost. A tou kouzelnou gumou, jednoduše levým tlačítkem, odmazávám věci, které z fotografie chci odstranit. A tak například z lavice, která tam je před dětmi, mohu odstranit takové ty polepené lístečky s nějakými malými taháky, či modré ořezávátko, nebo co to tam je za předmět. Mohu dokonce paní učitelce jedním jednoduchým kliknutím odebrat i obrázek z tabule. Nejtěžší úkol, který na téhle fotografii je ten, že jsem si nevšiml, že za dětmi, které jsme fotili, tak se povalují pracovní sešity z matematiky. No a možná poslední otázku si kladete, zda je možné z takové fotografie jednoduše odstranit třeba i celou tu lavici. Zkusíme si zvětšit naší kouzelnou gumu a zjistíme, že to lze. Krásná fotka. Fotografie je upravená. Není úplně dokonalá. Když se podíváme blíže na detaily, tak vidíme, že to není úplně stoprocentní, ale myslím v tuhle chvíli jako učitel je to za mě úplně skvělé. Já jenom dodám, vidíte na obrazovce QR kódy. Ty QR kódy vás dovedou na ty konkrétní aplikace, o kterých mluvíme, takže když si naskenujete tenhle konkrétní QR kód, tak se dostanete na aplikaci Cleanup Pictures a můžete si ji vyzkoušet. A já ještě dodám, v čem je to vlastně ta umělá inteligence? Přesně tak. Když jsme upravovali fotografii v tom dříve zmiňovaném programu malování, tak nám tam vzniklo co? Dítě nějakým způsobem překryté jakýmsi tvarem. Umělá inteligence se na té fotografii projevila právě v tom, že když odmažu jakýkoliv předmět, tak ona si tam namapuje celé to nejbližší okolí toho předmětu, který odmazávám. Zkusí to tam domalovat. Proto to lino vypadá prakticky úplně stejně, jako ho máme ve třídě. Takže žádný kouzlo, umělá inteligence. Žádný kouzlo, umělá inteligence. Možná si ještě kladete otázku, proč jsme zvolili zrovna tuhle fotografii. Bylo to foceno u nás ve škole, kam malé děti přišly oblečeni v halloweenských oblecích. A já jsem si dovolil ji použít i tady v Národním pedagogickém institutu, poněvadž mám pocit, že je naprosto GDPR friendly. To jednoznačně. Mám tady ještě jednu ukázku, ještě jednu aplikaci. Vážené paní učitelky a páni učitelé, zkusme se teďka zamyslet, schválně se dovolím zeptat, kdo z vás používá při výkladu nového učiva nebo při jakékoliv obdobné příležitosti prezentaci, kterou si předtím vytvoří v některém z dostupných prostředků, například Microsoft PowerPoint, Google prezentace, někdo možná tvoří v dalších, jako je Prezi a podobně. Zkusme se zamyslet a rychle si odpovědět na otázku, jak dlouho vám trvá příprava prezentace na zadané téma. Desítky minut, hodina, více. Já nechci nás nějak vychvalovat, ale my s Klárou to zvládneme dříve, než nám stihnete někdo uvařit hrnek dobré kávy. Když si zapnu aplikaci, která se jmenuje Gamma, a přihlásím se do ní nějakým svým zaregistrovaným účtem, stačí mi vlastně jediné. Říct aplikaci, že bude generovat nějakou prezentaci a zvolit si téma, na které bude prezentace tvořena. My jsme zvolili téma císař Karel IV. Aplikace Gamma nám velmi rychle nabídla náhled několika možných snímků, které bude tvořit. A poté, co jsme zvolili, jak bude prezentace vypadat a jaký bude mít design, tak v tuhle chvíli se můžeme dívat. Ta sama aplikace a umělá inteligence začaly naší prezentaci rychle připravovat.
Tak to bude rychlejc než to kafe. Jestli jsi se do toho ještě nepustila, Kláry. Nechceme nikoho nabádat k tomu, aby takhle vytvořenou prezentaci vzal a i hned publikoval ve třídě a prezentoval před žáky. Pro mě je to kouzlo v tom, že já tady velmi rychle dostanu nějaký nástřel, nějaký náznak, začátek, co můžu upravovat. Prostě to není o tom, že si teďka sednu k nějakému tomu prostředku, k nějakému programu a začnu tvořit prezentaci úplně od začátku. Mm-hmm. Tadyhle už dostávám prvních 8 slajdů, nebo kolik jich bylo, a já už vlastně mohu jen upravovat. Mm-hmm. Já dodám, že takhle připravenou prezentaci si můžete stáhnout a upravit například v PowerPointu, takže v programu, na který jste zvyklí. Pojďme na ten avizovaný úvod do umělé inteligence. Já ještě vysvětlím tu zkratku AI, AI Artificial Intelligence, neboli česky umělá inteligence. My tu máme teďka dva příklady a na vás bude se zamyslet, který z nich je vlastně příklad využití umělé inteligence a který není. Přečtu. Program dokáže spočítat hodnoty čísel v tabulce a vygenerovat z nich graf. Je to umělá inteligence nebo není? Druhé, program dokáže z fotografie člověka odhadnout jeho věk. Je to umělá inteligence nebo není? Zamyslete se. A my vám ukážeme výsledek. To první, umělá inteligence není, neboť pracuje úplně jednoduchým způsobem, tabulkově. To druhé je umělá inteligence, protože používá pokročilé metody rozpoznávání obličeje. Poznali jste to všichni, milí posluchači? Všichni jste odpověděli správně? Já věřím, že ano. 100%. Pokud si pokusíme umělou inteligenci nějakým způsobem definovat a vyslovit nějakou ucelenou definici, tak mohu říci, že vám žádnou takovou bohužel nedáme. Žádná ucelená definice umělé inteligence totiž neexistuje. Jednoduše ale můžeme říct, že umělá inteligence je program, který napodobuje lidské myšlení. Náš dnešní seminář se věnuje takzvané generativní umělé inteligenci. Generativní umělá inteligence, generativní, protože se nám snaží něco generovat, něco tvořit. Ať už jsou to texty, obrázky, videa, 3D objekty, nebo dokonce prezentace, tak jak jste viděli před několika okamžiky. Jak to všechno s umělou inteligencí vůbec začalo? My jsme vám historii umělé inteligence dokázali shrnout do 5 obrázků, ačkoliv i tak pojímáme víceméně více než jedno století. Řekněme, že na přelomu 19. a 20. století, což nám definuje obrázek číslo 1, začali lidé poprvé uvažovat, jak funguje lidský mozek. O několik desetiletí později, v roce 1961, se začínáme bavit o hrách piškvorky. Fakt jsem řekl piškvorky, ano, opravdu. Piškvorky tak, jak je známe. Jen s tím rozdílem, že nehrajeme člověk proti člověku, nezahrajeme si spolu Kláry, ale zahrajeme si proti krabičkám ocirek. Vážně jsem to řekl. Krabičky ocirek. Taková hra zní hrozně divně, že jo? Kdo by si představil, že bude hrát pišporky s krabičkami ocirek a nedej bože ještě, aby dostal na frak. Při dodržení všech pravidel, tak jak je ta hra vytvořená, jmenuje se Menek a existuje i na internetu její onlineová verze a můžete si to vyzkoušet, tak při dodržení všech možných pravidel se tak skutečně stane, přátelé. Ano, jsme schopni prohrát i s krabičkami ocirek. O další desítky let později, v roce 1996, počítač poprvé poráží tehdy světového velmistra Garyho Kasparova v šachu. Já miluju učit historii, hrozně mě to vždycky bavilo. Já jsem prvostupňový učitel a strašně rád jsem učil takovou tu historii ve vlastivědě. Ale nejsem přitom dějepisec. Já miluju ty dějiny, takové ty novější. Takže mám-li to říct za sebe, tak pro mě historie umělé inteligence začíná v roce 2015. Tehdy v prosinci byla založena firma OpenAI. To je náš čtvrtý obrázek. Firma OpenAI dostala do vínku příslib 1 miliardy dolarů a za úkol pracovat na vývoji umělé inteligence. 1 miliarda dolarů, Kláry. Docela slušný budget na podnikání. Velký, velký. A takhle vybavení se pustili do tvorby GPT. GPT-3.5, o něm budeme ještě hovořit, trénovali na datech, která byla dostupná na internetu do roku 2021, do září 2021.
Trvalo to dlouho, trvalo to roky, než dokázali ten svůj model vytrénovat. A když už to bylo hotové, tak v listopadu 2022, vlastně před rokem a kousek, spustili ten model v podobě ChatGPT. Nástup ChatGPT byl nesmírně raketový. Prvních 100 milionů uživatelů získal ve světě během necelých 2 měsíců. To předtím nedokázal ani TikTok, Instagram, Facebook, žádná z podobných platform. Tohoto raketového nástupu řekněme, že si právě o ty 2 měsíce později všimla firma Microsoft, která do společnosti OpenAI investovala dalších zhruba 10 miliard amerických dolarů. Pro nás uživatele tím získala nějaké benefity, které můžeme ukazovat nebo které můžeme využívat a o nich si budeme ještě dneska povídat. Kláry, může se mně jako učiteli stát, že mě umělá inteligence jednoho dne nahradí? Aleši, to rozhodně ne. Jak jsme viděli, umělá inteligence není úplně nový koncept, ale od toho listopadu 2022 zaznamenává poměrně prudký nárůst a pro nás je to, pro všechny, jak tu sedíme, vlastně docela výzva. Pro vás učitele jednoznačně taky. Ale jak vidíme tady na té infografice, tak co bude ovlivněné, tak jsou například přípravy na hodiny. Můžete využít umělou inteligenci k tomu, aby vám pomáhala připravit se. A zároveň si můžete ulevit v administrativě. To uvidíme i na e-mailech, které si ukážeme za chvíli. Kde byla ta umělá inteligence předchozích 20 let? A jak tady vidíme, tak docela vysoký podíl je i u hodnocení a zpětné vazby žákům. Částečně je potom ovlivněna i výuka a to vlastně ty jako učitel už sám zažíváš. Nicméně ten vztah mezi učitelem a žákem umělá inteligence tak snadno neopečuje. To nahraditelné není. Takže se bát nemusím. Vůbec se nemusíte bát. Uklidnila si nejen mě, možná i řadu posluchačů a možná si právě odpověděla na jednu z těch otázek, které jsme zmiňovali na začátku. Aleši, když už se bavíme o umělé inteligenci, v jakých oblastech života ty jako učitel anebo jako Aleš využíváš umělou inteligenci? Já si dovolím odpovědět trošku ze široka. Odpovím ti jako, možná ne jako učitel, rozhodně ne jako ajťák, ale odpovím ti jako naprosto běžný uživatel moderních technologií. Umělou inteligenci dnes využíváme všichni a možná o tom vlastně ani netušíme. Jak jsem na tom vybavený jazykově já, tak jsem nucen používat různé online překladače. Velmi rád používám Google Translator a dnes doporučuji ještě vlastně o něco lepší překladač DeepL. Ten je skvělý. Je výborný. Možná pokud někteří posluchači, kteří nás dnes poslouchají a také užívají, tak si všimli, že za dobu posledního zhruba roku se ty překlady neuvěřitelně zlepšily. Vlastně si dovolím říct, že to je dneska na úrovni rodilých mluvčích. Já osobně velmi rád používám taky svoji virtuální asistentku Siri. Jak si o mě řekla, jezdím po školách po našem kraji a neobejdu se bez navigace. Jasně. Velmi často používám navigace Google Maps, popřípadě mám v autě Waze. V čem se umělá inteligence projevuje v navigacích? Dokáží velmi rychle zareagovat na jakoukoliv překážku na mé trase, kolona, cokoliv. A dokáže mě vlastně během několika sekund vyvést úplně jinou cestou. To se hodí, že? To se vždycky hodí. Stejně tak se umělá inteligence projevuje u takzvaných autonomních vozidel. Dokáže vlastně velmi bezpečně provést to vozidlo tak, že se dokáže řídit úplně samo bez zásahu řidiče. To moje vozidlo nezvládne a já to nezvládnu bez navigace. U nás doma si velmi často pouštíme Netflix, Spotify a podobné streamovací služby. I v nich se nějakým způsobem realizuje dnes umělá inteligence. A to tak, že aplikace v podstatě vypozorují, co my máme rádi, co rádi posloucháme, co rádi sledujeme a nabízí nám automaticky další podobný obsah. U Spotify navíc už delší dobu očekáváme takovou hrozně hezkou novinku. A to je, když si pustíme podcast, který namluvil někdo ze zahraničních osobností a chceme je poslouchat v češtině, protože jsme na tom v angličtině nebo v jiném jazyku tak jako já. V korejštině třeba. V korejštině. Tak té novince, která má spatřit světlo světa, tak si mohu přepnout normálně překlad do češtiny, ale navíc tak, že tam zůstane jako hlas toho mluvčího. Takže když si pustíš večer George Clooneyho, tak ti bude mluvit George Clooney česky. Tak to se těším.
No a pak jsou tu aplikace generativní umělé inteligence, o které tu dneska hovoříme, tak je to ChatGPT, Microsoft Copilot, Google Bard a podobně. Koukám, že jak v tom osobním, tak v tom pracovním životě ti umělá inteligence pomáhá hodně. Můžeme zkusit třeba v pár větách shrnout, jak by se dala vnímat umělá inteligence, aby nám pomáhala? Teď zase odpovím jako učitel. Já umělou inteligenci ve své profesi, ve svém profesním životě beru skutečně jako svoji asistentku. A já jsem si v tuhle chvíli dovolil naší asistentku umělou zavolat zpátky do kanceláře, aby nám třeba ona sama odpověděla na otázku, jaká ona je. Jdem odpočívat. Slyším, že se bavíte o asistentce. Ráda bych vám řekla, jak vám mohu pomoci a jaká jsem. Jsem velmi pracovitá. Chcete, abych pro vás něco udělala? Není problém, kdykoliv. Zadejte mi úkol třeba o půlnoci a já si s ním pro vás ráda poradím. Jsem extrémně rychlá. Dejte mi úkol a než se stihnete napít své zasloužené kávy, budu mít pravděpodobně hotovo. Jsem jazykově zdatná. Vyberte si jazyk, jakým chcete, abych hovořila. Nebo chcete, abych si nějaký vymyslela? Žádný problém, dejte mi vteřinku. Jsem jen omezeně kompetentní. Jsem kvalifikovaná jen pro určité dovednosti. A ano, skutečně přiznávám, že jsem občas asi trochu natvrdlá. Má pravdu ve všem, co řekla Kláry, ale já se zeptám, proč o sobě tvrdí, že je občas trochu natvrdlá? Generativní umělá inteligence generuje spoustu zajímavého materiálu, ale velmi často si vymýšlí. Někdy se používá to slovo, že halucinuje. Vlastně úplně vytvoří nějaký kontext, který ale ve skutečnosti neexistuje. Co je zajímavé nebo co je důležité si uvědomit, generativní umělá inteligence sama nerozumí tomu, co generuje. Když tam je nějaká chyba, tak buď to nepřizná, anebo zkrátka to neví. To, co my jako běžní uživatelé musíme udělat, je, že ty výstupy hodnotíme, přemýšlíme o nich a vlastně je garantujeme. Tu jejich správnost. Ale dost bylo teorie a pojďme na tu slíbenou praxi. Vážení posluchači, nyní vítejme v prostředí ChatGPT. Než o něm začneme více hovořit, Kláry, tak se dovolím tě zeptat. Řekni nám na začátek, jak často ho používáš a k čemu? Já ChatGPT používám opravdu hodně často. Pracuji v e-learningu, vytvářím e-learningy pro učitele a ředitele a já se velmi často povídám s ChatGPT, jako kdyby přede mnou seděl učitel nebo ředitel. Jakoby si nasimuluju tu situaci. A tahle konverzace mi potom pomáhá, když opravdu sedím před nějakým učitelem nebo ředitelem, tak vlastně šetřím čas svůj i jeho, protože už mám třeba nějaké předporozumění těm problémům. V osobním životě si z ChatGPT dělám rodilého mluvčí. Teď je to nějaká doba, co už jsem necestovala do anglicky mluvících zemí, takže si prostě udělám z ChatGPT takového parťáka a třeba zase nasimuluju tu situaci, řeknu, teď jsme v kavárně, pojďme si povídat, jako bychom byli v kavárně, anebo prostě řeším i třeba nějaké pracovní záležitosti v angličtině. Na co používáš ChatGPT ty? Já jsem se ho naučil hodně používat v práci. V pozici ať už zástupce ředitele či učitele, tak jako zástupce mi hodně pomáhá při tvorbě různých e-mailových zpráv. Možná už to tu vlastně dneska zaznělo. Ať píšu e-mailové zprávy rodičům, na veřejnost, nebo vlastně jen uvnitř našeho týmu ve škole nějaké informační zprávy. Pomáhá mi tvořit příspěvky na webové stránky školy, jejichž jsem správcem. Pomáhá mi obhospodařovat sociální sítě a tvoříme příspěvky i na ně, protože tam mám také máme. Pomáhá mi jako učiteli tvořit přípravy na hodinu. Pomáhá mi se slovním, formativním hodnocením. Pomáhá mi s obrovskou spoustou věcí, je toho mnoho. Ten jazykový model funguje prostě fantasticky a já jsem se naučil ho využívat prakticky ke všemu, co používám. Dokonce jsme ve škole požádali ChatGPT, aby nám umělá inteligence pomohla s dopisem pro rodiče o umělé inteligenci. Potřebovali jsme od rodičů našich žáků získat souhlas s užíváním umělé inteligence při vyučování. Ano. A tak jsme požádali umělou inteligenci, jak nám s tím pomůže. Dopadlo to dobře. Perfektně. Napsala to hezky a rodiče nám souhlasy dali.
Na tomto slajdu, který tady pozorujeme, měl ChatGPT za úkol přivítat všechny naše dnešní posluchače a prozradit jim, v čem všem jim může být v jejich pedagogické praxi nápomocen. Jak vidíme, tak to prostředí vypadá prostě jako úplně každá jiná četovací aplikace. V tom vlastně tkví to kouzlo chatu GPT, že je to opravdu velmi jednoduché na užívání. Je to jako kdybyste si četovali s nějakým svým známým kamarádem. Jenom pozor, je to trošku návykové a velmi snadno ztratíte tu představu o tom, že si opravdu nepovídáte s živým člověkem. Tak na to pozor. Kláry, abych se při tom pohledu na ten slide zeptal ještě na jednu věc. Tam nahoře vidím, že používám verzi 3.5. Já snad můžu používat i jinou? Tohle to je neplacená verze ChatGPT. Existuje i placená verze. Ta je obohacená o nějaké další funkce. Jedna z těch funkcí, kterou třeba já teďka hodně často využívám, je vlastně komunikace prostřednictvím řeči. V placené verzi vy můžete zadávat řečové povely a ChatGPT vám také odpovídá řečově. Což je docela výhoda, docela to šetří ty prsty po klávesnici, když neumíte všema deseti. Má to ale i plno dalších funkcí. Tak jen pro rychlé shrnutí, když se podíváme na celý tento slide, tak vlevo nahoře ovládám ty své buď historické, už navázané komunikace, které jsem s chatem vedl, případně tlačítkem New Chat si zakládám úplně nový chat. Důležitý je řádek plně dole, kam dávám zadání a pojďme tomu od této chvíle říkat tím kouzelným slovíčkem prompt. Na ty prompty pak ChatGPT odpovídá a pod jeho odpovědí, tam jak vidíme, jak vypsal veškeré ty možnosti, tak já mám možnost si jedním kliknutím celou tu reakci ChatGPT skopírovat a vložit například do textového editoru, v němž mohu tu jeho reakci dále upravovat. Úplně vpravo nahoře je tlačítko, pokud chci svůj chat sdílet, nějaký se mi hodně povede a budu se ti s ním chtít pochlubit, tak kliknutím na toto tlačítko získám odkaz webový, který ti pošlu do e-mailu a ty si můžeš celý můj chat projít, prolistovat a podívat se na něj. Nemůžeš ho nějak upravovat, ale můžeš se na něj podívat. Ale zase si ho můžeš skopírovat a upravit někde jinde. Pojďme se nyní podívat, jak to vypadá, když ChatGPT pracuje. Na naší další ukázce, kterou máme nachystanou, jsme ChatGPT zadali úplně stejný prompt, tedy aby přivítal všechny naše dnešní posluchače, aby se jim představil a řekl, s čím vším jim může v pedagogické praxi pomoci. Si dovolím vlastně hned na začátek, když vidíme, jak ChatGPT generuje svoji odpověď, dát našim sledujícím jednu nápovědu. A to je taková, abychom se nikdy nespokojili hnedka s první reakcí ChatGPT a tu diskuzi dále rozvíjeli. Ve své podstatě si to představme, jako kdybychom se bavili člověk s člověkem. Navazujeme na sebe jeden na druhého. I tak probíhá ten chat s naším chatem GPT. A já jsem na základě té jeho první odpovědi mu položil ještě druhou otázku. Co tedy konkrétně může pro nás jako učitele tvořit a s čím nám může pomoci? Na dalších slidech, které pro vás máme nachystané, tak už nebudeme ChatGPT využívat napřímo, protože by se nás to zdržovalo, ale už máme jen snímky obrazovek, tak jak jsme zadávali naše prompty, a tak, jak nám ChatGPT ukázal své odpovědi a své reakce. Na tomto slajdu pro vás máme prompt týkající se třídních schůzek. V jednom ze zdrojů informací, které vám pak v závěru ještě představíme, tak se inspirovala jedna má kolegyně, taky Klára to byla. Ano. A když chtěla pozvat rodiče svých žáků na třídní schůzky, tak o tu pozvánku požádala právě ChatGPT. Tak to vypadal její prompt, který mu zadala. A Kláry, co říkáš na to? Tohle je odpověď ChatGPT. To vypadá jako skvěle strukturovaný e-mail. Předpokládám ale, že kolegyně neudělala to, že by ho skopírovala a prostě odeslala.
Ne, tak to nikdy nejde a už jsme to jednou říkali, pojďme to zopakovat. Vždycky, když vezmeme jakoukoliv reakci z chatu GPT, pojďme si ji skopírovat do textového editoru a dále upravujme. Uh-huh. Je to hlavně o tom, že nemusím s celou pozvánkou na vřídní schůzky začínat zase od začátku a přemýšlet slovo od slova. Tadyhle mám nějaký začátek, nějaký základ, od kterého se můžu odpíchnout. My jsme vám na začátku slíbili, že vám ukážeme, jak si urychlíte tvorbu slovního hodnocení. Pojďme na to. Tady je prompt. Jsi sympatický učitel matematiky. Napiš závěrečné slovní hodnocení pro žáka 9. třídy v matematice, tak aby odpovídalo zásadám respektující komunikace. Píš ve druhé osobě jednotného čísla. Tomáš, 15 let, umí dobře upravovat výrazy, zvládá rovnice o dvou neznámých, je pečlivý, ale vždy si vybírá jen lehčí úlohy. Potřebuje podpořit v odvaze zkoušet věci i mimo svoji komfortní zónu. A máme tu Tomáše, já bych ale ráda upozornila na to, že Tomáš je fiktivní jméno a to je i doporučení pro vás, milí učitelé, nikdy nevkládejte osobní údaje do těchto aplikací umělé inteligence. Vždycky používejte fiktivní jména, ať už se to týká žáků, případně vaší školy, případně vás osobně. Nikdo nedokáže úplně přesně říci, co se s osobními údaji v těchto aplikacích děje, proto se doporučuje je prostě do těch aplikací vůbec nevkládat. Tak jak vypadá to slovní hodnocení, Kláry? No vypadá to zase skvěle strukturovaně a opět se zeptám, jestli je dobrý nápad tohleto skopírovat tím tlačítkem a odeslat žákovi. Skopírovat ano, vložit do textového editoru a upravit. Jasně. Když se člověk podívá na ten text, tak on je samozřejmě trošku jako kostrbatý. Žák 9. ročníku si nedovedu úplně představit, že ho budu oslovovat úplně jako milý Tomáši. Oslovím ho Tomáši, Tome, jakkoliv. A některé ty věci je prostě potřeba opravdu vyčistit a upravit. Ale zase, my u nás ve škole používáme slovní hodnocení už řadu let. Hodnotíme žáky slovně od 1. do 3. třídy. A já moc dobře vím, co to pro mé kolegyně z 1. stupně je v podstatě jako za peklo vytvořit po každé slovní hodnocení. Na vysvědčení mají holky opravdu spoustu práce. Si toho hrozně jako vedení školy vážíme, že to pro nás a pro ty naše žáky dělají. Ale víme, jak je to těžké. A tohle je pro ně možná nástroj. Jo. Já jsem jim před časem ukazoval, jak ChatGPT pracuje a viděl jsem v jejich tvářích úsměv. Bylo dobře. To bylo moc dobře. To je dobře. Pojďme si v dalším promptu s chatem GPT povídat, jako by to byl císař Karel IV. Mm-hmm. Vymysleli jsme ho tak, aby z nás byl reportér a císař Karel IV. V podobě chatu GPT nám odpovídal. Na začátku jsme ho požádali, aby se nám představil. Kláry, já se zeptám, jak moc důležité je, abych při zadávání promptu chatu GPT zmiňoval takovouhle nějakou roli, abych mu řekl, jsi císař Karel IV. Mm-hmm. Je to docela důležitý, protože vy tím vyspecifikujete, jakým směrem vlastně chcete ty odpovědi vést. Pokud tu roli takovým způsobem nespecifikujete, tak chat GPT se chová jako encyklopedie. Dávám ty úplně nejobecnější odpovědi, které jenom jdou. Pojďme se podívat tedy. Císař Karel se nám představil a já jsem mu jako reportér položil hnedka otázku, jaké bylo jeho dětství. Tady máme jeho reakci. Kláry, mě vlastně při pohledu takhle na ten slide hrozně zajímá, s kým si takhle povídáš ty. Já už jsem říkala, že si docela často používám s fiktivními učiteli a řediteli, takže si tak jako napromptuju svého učitele nebo ředitele. A v rámci tréninku angličtiny si vždycky napromptuju nějakého barmana, baristu a objednávám si dýňové latte. Tak to je takový trošku legrační. Nicméně, teď jsem četla na webu GPT ve škole, že ty si můžeš úplně napromptovat svého vlastního asistenta. Je to tak? Můžeš. Já se ještě vrátím k tomu latte. Pojďme si to ale ujasnit. Ty si s ním jako můžeš o tom latte povídat, ale on ti ho neuvaří. To je samozřejmě, to je trošku nevýhoda. Před několika týdny společnost OpenAI vydala novinku, skutečně, že si v placené verzi Plus můžeš vytvořit svého skutečného asistenta. Jo, my třeba na základě toho jsme se u nás ve škole s kolegou rozhodli, že si jeden takový placený účet do školy pořídíme, poněvadž existuje asistent, který se jmenuje zástupce ředitele. My se moc těšíme. Moc se těšíme, s čím vším nám bude pomáhat.
To bude úsměv na tváři. Já bych nicméně o té placené verzi dnes, nechtěl bych se jí úplně věnovat. Chtěl bych zůstat dneska úplně na začátku, aby opravdu paní učitelky a paní učitelé, kteří s umělou inteligencí začínají, toho měli pro sebe tak akorát. Přesně tak. Pojďme se prosím podívat na další slide, ve kterém si ukážeme, že ChatGPT umí nejen skvěle zpracovávat text, ale výsledky své práce umí zaznamenat v tabulce. My jsme ho v tomto promptu požádali, aby 5 českých přísloví zpracoval v emotikonech. Legrační bylo, že když jsme ten prompt zadali poprvé, aby zpracoval 5 českých přísloví, tak si ChatGPT vlastně vůbec nevěděl rady. Jasně. Logicky. Nezná česká přísloví, úplně si jako nevěděl rady. My jsme mu je tedy konkrétně vyspecifikovali a takhle vypadá jeho odpověď. Krásná tabulka a já musím hodně ocenit ty tabulky. Já hrozně nerada dělám tabulky, takže za mě je to velká pomoc opravdu. Aleši, ty jsi mi říkal, že znáš nějakou třídu, která využila ty emotikony a vytvořila si nějakou mikinu z nich. Já když jsem obdobný prompt ukazoval svým kolegyním u nás ve škole, tak se jedna kolegyně, která je třídní učitelkou v 9. třídě, inspirovala natolik, že hned druhý den vzala ChatGPT sebou do třídy na třídnickou hodinu. Dlouze tam spolu přemýšleli, která věta nejlépe charakterizuje tu třídu. A následně požádali ChatGPT, aby tu jejich větu schoval právě do emotikonu. Výborně. A takhle schovanou, zašifrovanou větu si skutečně dali na mikinu a jejich třídní mikiny jsou teďka ve výrobě. Takže pokud někde potkáte, prosím, dospívající děti s mikinou plnou emotikonů, tak to budou nejspíš deváťáci ze Zeše Lesní. A tak je to dobrý tip, že? Nebudete asi nikdo rozumět tomu, co si schovali za větu a oni to dobře vědí. V dalším kroku naší prezentace bychom vás všechny chtěli seznámit s tím, že ChatGPT není jediná aplikace umělé inteligence. Není to jediný chatbot, který můžeme používat. Těch chatbotů je na trhu více. Řekněme to tak, že vedle společnosti OpenAI se ozvali také velcí hráči na trhu. Mezi ně patří určitě společnosti Google a Microsoft. A na tomto snímku právě představujeme další chatboty, které můžeme při naší práci používat. Tím prvním, který si dovolím zmínit, je Microsoft Copilot. To je chatbot, který společnost Microsoft vydala vlastně před několika týdny. Původně totiž svou umělou inteligenci spustili v takzvaném Bing chatu. Microsoft Copilot je produkt, který tomu, aby nám sloužil, potřebuje registraci takzvaného Microsoft účtu. Ideální je používat ho v prohlížeči Microsoft Edge, což je ta modrá, lehce předsunutá ikonka vpravo. Nově jsme vyzkoušeli, že Copilot funguje i v těch možných dalších prohlížečích, které tam jsou znázorněné. Přesto si dovolím doporučit, pokud se uživatelé rozhodnou používat Copilot, tak ať je to právě v prohlížeči Microsoft Edge. Ono to vždycky jako hezky a lépe funguje, když je to prostě propojené jedním tím dodavatelem. Tak to je dobrý tip pro toho, kdo by to chtěl vyzkoušet. Společnost Google svou umělou inteligenci zpřístupnila uživatelům v Google Bard chatbotu. Já velmi rád používám vlastně všechny tři vedle sebe. ChatGPT, Microsoft Copilot i Google Bard. A to proto, že na jeden stejný prompt, který jim zadám, tak dostanu po každé maličko jinou odpověď a já si během krátkého okamžiku mohu vybrat, který z těch chatbotů zareagoval v danou chvíli nejlépe. Když máš několik pomocníků zároveň. Mám několik pomocníků zároveň. A zároveň je potřeba dodržovat veškeré ty podmínky užití, které tam máme dole v tabulce uvedené. Já tady koukám, že ChatGPT mohou využívat žáci od 13 let. Je to tak. Je to tak. Chci-li jako učitel pracovat s ChatGPT, aby s ním pracovali žáci, tak ti mohou až od 13 let a to ještě se souhlasem svých rodičů. Jak se tohle ve škole řeší? O něm tu budeme ještě hovořit. V další fázi naší prezentace ho budeme ještě představovat a máme ho přímo v ukázce. Aby toho nebylo málo, tak vedle Copilota, vedle Google Bardu, tu je celá řada dalších chatbotů, které můžeme používat. Mě jako učitele dneska zajímá jednak to, jak mě osobně se s ním pracuje, jak mě je ten chatbot, řekněme, sympatický a příjemné v něm pracovat. Ale zároveň mě musí zajímat také to, jak ho můžu využít při práci s dětmi. A právě na tomto slajdu bych si dovolil proto vypíchnout především chatbot Codebreaker.
Ten totiž nevyžaduje žádnou registraci. V klidu ho můžeš vzít do třídy už mezi malé děti a můžete si s ním pracovat už ve třídě normálně. Mm-hmm. Můžete si promptovat a zkoušet, co ten chatbot umí. Dalším obdobným je talk.ai. A dovolím si upozornit ještě na dva, a to je you.com anebo Perplexity. You je vlastně vyhledavač. Všichni známe Google. You tak vlastně i vypadá. Jen místo velkého nápisu Google je tam prostě velký nápis You. Ten obrovský rozdíl je ale v tom, že když v něm zadáš jakýkoliv dotaz, tak nedostaneš jako od Google soupis nějakých odkazů a stránek, ale okamžitě si povídáš s umělou inteligencí. A Perplexity dělá to samé, ale Perplexity je báječné ještě v tom, že ono ti ocituje zdroje, ze kterých při té komunikaci s tebou čerpá. Takže můžeš lépe ověřovat. Můžeš lépe ověřovat, jen pozor při práci s dětmi. Perplexity má opět hranici věkovou 13+. Na tomto slajdu je zmíněna i celá řada dalších chatbotů, ale tady bych všechny uživatele rád upozornil na to, že jsou to všechno vlastně komerční produkty. A jejich cílem je si na sebe především vydělat a nám zaútočit na naší kreditní kartu. Proto jsem si dovolil je v tomhletom seznamu dát níže. A pokud si uživatelé rozhodnou, že je budou chtít používat, tak rozhodně nic není proti ničemu. Ale já ze všeho nejradši zůstávám u těch tří prvních a pak těchto čtyřech tadyhle nahoře. Slíbili jsme nejenom generování textu, ale i generování obrázků. Tak pojďme na ty obrázky. No, to mě vždycky hrozně baví, protože já si říkám, jako... Já tady sedím u klávesnice, napíšu, jak má vypadat můj obrázek a on tak opravdu bude vypadat. To před několika lety normálně tohle bylo z sci-fi. Dnes to tak opravdu je. Máme několik generátorů obrázků. Tím prvním je aplikace Midjourney. O té tu dnes ale vůbec nechci hovořit, protože jediné, co jí můžeme přiznat, je to, že je skutečným nositelem nejvyšší kvality při generování obrázků. Ale je to právě aplikace, která funguje jenom, když je placená. Zadarmo, bohužel, nemáme vůbec možnost si vygenerovat obrázek. Na tomto obrázku, který ale použijeme, si pojďme ukázat, jak strašně moc se změnila a zlepšila kvalita generovaných obrázků. Ten obrázek vlevo nahoře je z února roku 2022. A jen o necelý rok a čtvrt později, v červnu 2023, je to vlastně o něco více než rok a čtvrt, vznikl obrázek, který je úplně vpravo dole, verze 5.2. Tam v podstatě je vidět, že dneska generujeme obrázky, které jsou naprosto nerozeznatelné od skutečné fotografie. Chcete-li vidět důkaz, tak tady ho máte. Tak tohle to je ta odvrácená strana generování obrázků. Tenhle ten obrázek s Donaldem Trumpem vypadá dost realisticky, přitom ale zachycuje situaci, která se nikdy nestala. Většinou tyhle ty obrázky, které jsou generované a zachycují neexistující situace, tak poznáte podle toho, že já nevím, někdo má třeba 6 prstů nebo je tam více rukou. Tady na tom obrázku to ale úplně tak není. Tím, jak se ty aplikace zlepšují, tak tyhle ty malé detaily už nejsou tak ostré a vlastně musíte opravdu hodně přemýšlet, jestli je to originál nebo jestli je to generovaný obrázek. Tyhle ty obrázky se označují jako deepfakes. Je celkem snadné je generovat a přitom můžou nadělat hodně škody. Jediné, co proti nim můžeme dělat, je posilovat kritické myšlení. Posilovat to, abychom věděli, že nějaký takový obrázek se může objevit a vlastně pořád s tím trošku počítali. Pojďme zkusit generovat. Co vám můžeme nabídnout, ideálně je zdarma. Je to Bing Image Creator, který najdeme na adrese bing.com/create. Na této adrese najdete generátor, který ale stejně jako většina aplikací využívajících umělou inteligenci má nějaké podmínky užití. A tak i u něj platí věková hranice 13+, se souhlasem zákonných zástupců. My jsme v Bing Image Creatoru zkoušeli spolu generovat nějaké obrázky. Máme tu tento jako první, který může vyslovit větu
nestrkejme hlavu do písku před umělou inteligencí. Ona tu je, bude tu a bude ještě mnohem lepší, než je dnes. Mm-hmm. Naopak, pojďme umělou inteligenci využít jako svého pomocníka a svého asistenta, tak jak my tu vlastně vybízíme hned od začátku. Mm-hmm. Mě by, Aleši, zajímalo, jaký prompt si použil pro toho muže, který strká hlavu do písku. Je perfektní, viď? Nádherný. Tak já to udělám jinak a vlastně vybídnu všechny naše dnešní posluchače, ať takový obrázek vygenerují taky. Jo, přesně. Třeba ho pak pošleme Kláře na e-mail. Tak to je úkol pro vás. Já tu mám ještě jednu ukázku, ještě jeden vygenerovaný obrázek. U nás ve škole probíhá teďka delší dobu rozsáhlá rekonstrukce prostor tělocvičny a já jsem chtěl na webových stránkách školy uveřejnit článek s vygenerovaným obrázkem. Na obrázku měly být malé děti, každé dítě mělo reprezentovat jiný sport, mělo mít jiné oblečení, jinou výbavu a všemu, aby dominoval jeden fotbalista v černozeleném dresu, což jsou barvy naší školy, a na hrudi, aby měl nápis ZŠ Lesní. Koukám, že má ZŠ Lesní na hrudi, jak si toho docílil? No, je to zase odpověď trošku ze široka. Vlastně, abychom si uvědomili, všechny ty generátory textů a obrázků jsou vlastně dokonalí polygoti. Oni umí obrovské množství jazyků a přesto je ale potřeba vědět, že jeden z těchto jazyků, a to je angličtina, byl jakýmsi jejich rodným jazykem. Každý ten generátor pracuje vlastně tak, že když s ním budeš hovořit česky, bude s tebou on hovořit česky. Když s ním budeš hovořit jako žena, on k tobě jako k ženě bude také tak odpovídat. Ale vlastně každý ten tvůj prompt, který do něj zadáš, tak on si nejprve přeloží do angličtiny, pak na něj odpoví, pak to zase zpětně přeloží do češtiny nebo do jazyka, kterým mu ten prompt zadáš. Takhle to reaguje. A zjistili jsme a ověřili, že když generujeme obrázek, a já jsem tam to ze Šelesní měl samozřejmě napsané původně, tak mi to zkoušel překládat, což bylo strašné. Ale když ten text, který nechceš, aby byl přeložený, ale aby byl někde napsaný, tak ho stačí dát do uvozovek. Generátor ho pak nepřekládá a opravdu ho vygeneruje. Při pohledu na ten obrázek, on není úplně fantastický, jo, protože ta íčka v tom názvu školy jsou tam dvě. Jo. Ale popravdě, tohle už je věc, se kterou já dokážu úplně v klidu žít a tenhle obrázek jsem na webových stránkách úplně v klidu uveřejnil. Ty jsi ten prompt teda zadával v angličtině? No jasně, tak já už jsem se tady dneska trošku odkopal, jak na tom jsem. Ne, nezadával, ale vzpomeňme si, že jsem tu na začátku mluvil o překladači. A tady mi DeepL pomohl úplně skvěle. Paráda. Kláde, když se podívám, prosím tebe teďka, to jsou čivavy nebo mafiny? Já jsem tenhle obrázek vybrala samozřejmě kvůli tomu, aby jsme tady měli nějaké zvířátko. Nicméně ten obrázek nám dává nahlédnout, jak se umělá inteligence učí. V tomhle konkrétním případě dostává nějaký objem obrázků, ze kterých rozpoznává, jestli se jedná o čivavu nebo o mafin. Teď si ale představte, že by se to prostě nějak pomíchalo anebo někdo schválně tu umělou inteligenci nacvičil obráceně, kdyby ten dataset byl prostě špatně připravený. V tomhle konkrétním případě by to asi bylo legrační a obvykle by se to nestalo schválně, ale ta data, na kterých se tyhle umělé neuronové sítě učí, maličko v nich mohou být nějaké předsudky přítomné, ať už vůči ženám nebo vůči nějakým náboženstvím. A potom, když v rámci toho učení se nějaký takový předsudek zesílí, tak to může být docela problém, protože v rámci textů, které nám umělá inteligence generuje, tak můžeme vlastně dostat poměrně dost vyhraněný názor na určité fenomény, ať už je to nějaké pohlaví, nebo právě třeba nějaký národ nebo náboženství. S tím je opět třeba počítat a vlastně zase stočit pozornost ke kritickému myšlení. Ti děkuju za fantastické vysvětlení a během toho, co jsem mluvila, tak jsem to napočítal, že je to 4-4. Čtyři mafiny a 4 čivavy. Stejně tak, jako jsme vám představovali, že existuje vlastně dneska nespočet chatbotů, tak existuje i vícero generátorů obrázků. Zatím jsme hovořili o jednom z nich, to je Bing Image Creator, který jako učitel používám velmi rád ke generování, ale znovu upozorňuji, že u něj existují nějaká pravidla, nějaké podmínky použití. Mm-hmm.
A čím dál tím více mě samozřejmě zajímá, jak to mohu využívat při práci s dětmi, už třeba na prvním stupni, kde vůbec ta věková hranice samozřejmě tomu neodpovídá. A z téhle nabídky generátorů obrázků, která je zase běžně dostupná, tak bych rád zmínil Crayon. Crayon totiž funguje zcela bez registrace a můžeme si díky němu generovat obrázky ve třídě s dětmi úplně normálně. Co bych ale u něj trošku víc jako doporučil, je zadávat prompty v angličtině. Ne, že by na české prompty Crayon nereagoval, ale když zadáme ten prompt v angličtině, tak výsledky jsou mnohem lepší. Tak dá se to považovat za určitou výhodu, že? Pro někoho. Pro někoho. Už jsme naznačili, že umělá inteligence má svoje limity. Co na to právo? Právo, no, to je hrozně těžké. Víš, já ze všeho nejvíc bych vlastně na to chtěl říct, že já jsem učitel a ne právník. Mm-hmm. A tyhle věci by prostě si měli řešit právníci. Já teď slýchávám, zda umělou inteligenci ano, zda ne a kdy a jak. Mm-hmm. Jediné, na co já bych chtěl naše posluchače upozornit a zdůraznit, je číst podmínky použití pro jednotlivé aplikace. Ty už si sama říkala, nikde a nikam nezadávat žádné osobní údaje, žádná skutečná jména, všechno anonymizovat. U většiny aplikací generativní umělé inteligence platí věkové omezení 13 let. Abych mohl pracovat s dětmi ve třídě s generativní umělou inteligencí, pokud toho věku ještě nedosáhli, tak doporučuji, abychom pracovali skupinově. Skupinově znamená, že já jako učitel ovládám chatbot nebo generátor obrázků a děti mi pomáhají vymýšlet, jak by mohl prompt vypadat, jak ho můžu upravit. Mm-hmm. Ale já jsem jako učitel ten, kdo tu aplikaci skutečně ovládá. Pokud už žáci věku 13 let dosáhli, pak budu potřebovat souhlas jejich rodičů. A pokud ten souhlas mám, může dítě během vyučovací hodiny normálně s takovými generátory pracovat. Pokud se ale některý rodič rozhodne nám ten souhlas nedat, pak s takovým dítětem nebo s takovou skupinou žáků pojďme pracovat opět skupinově. Aleši, ty jsi ale mluvil o ochraně žáků, ale je tu ještě jedna velká oblast a to je, komu vlastně ten vygenerovaný obsah patří. A licenční podmínky jednotlivých aplikací nám říkají, že obsah patří uživateli. Nicméně ten jej nemůže vydávat za své autorské dílo. Vždycky musí uvést, že daný produkt vznikl pomocí nějaké aplikace. Ještě je tam jeden zádrhel. Provozovatelé aplikací umělé inteligence se zříkají jakékoliv odpovědnosti za ten vytvořený obsah. To znamená, pokud to prostě nějak poškodí někoho, případně urazí a tak dále, nebo to není úplně správně, tak ti poskytovatelé za to odpovědnost nenesou. Plnou odpovědnost nese pouze ten, kdo ten obsah vygeneroval. Tedy opět jsme zpátky u toho hodnocení generovaných textů, obrázků a tak dále a u kritického myšlení. No tak já se tě dovolím ale ještě zeptat na jednu věc. Já jako učitel si teda generovat jako přípravu na hodinu můžu, mm-hmm. ale žáci si generovat mnou zadané úkoly nesmí. To je výborný dotaz a ten už míří spíš na etickou rovinu. Ty jako učitel, když si třeba připravuješ nějaký obsah hodiny, tak zároveň garantuješ kvalitu té hodiny. Ty jsi tam garantem té kvality, že ti žáci se něco naučí, protože si to prostě ten obsah už tam do toho dobře zakomponoval. A pokud ty zadáš žákům úkol a řekneš, milí žáci, já nechci, abyste použili umělou inteligenci, protože by to mohlo prostě narušit ten váš učící proces, tak jejich odpovědností je opravdu tu umělou inteligenci třeba v nějakém případě nevyužít. Jindy ale, kdy ty jako učitel vlastně řekneš, dobře, žáci, teď je na vás, zda daný úkol vyřešíte prostřednictvím umělé inteligence, tak už je to vlastně nějaká domluva mezi vámi. Ten žák ví, že i pomocí té umělé inteligence, že se učí něco nového, má to garantované opět od toho učitele a pak je to naprosto v pořádku. Jaký si myslíš, že má dneska škola zvolit postup? Má generativní umělou inteligenci primárně
zakazovat, zamlčovat, chovat se jako, že vlastně neexistuje? Nebo máme ve školách začít přemýšlet o tom, že tu umělou inteligenci skutečně mezi nás pustíme a budeme používat? Já myslím, že zakazovat není úplně ta správná cesta, protože žáci si svoje cestičky vždycky najdou. Oni už je vlastně asi našli. Oni už je našli. Přesně tak. Už jsme tu dnes opakovaně hovořili o tom, že potřebujeme mít ve škole souhlas rodičů s využíváním umělé inteligence pro žáky od 13 let. Ten souhlas, jeho mustr volně přístupný, jsme stáhli a použili od neziskové organizace AIdětem.cz. AI Dětem je vlastně úžasný tahoun. Lidé spjatí s Evou Nečasovou, která tu organizaci vede, tak pro rozšíření umělé inteligence do škol dělají obrovské penzum práce a ještě tu dneska budeme na ně odkazovat. Tento mustr jsme si my u nás ve škole vzali a použili právě, když jsme prosili rodiče o udělení toho souhlasu, jen jsme si ho upravili. V té prostřední části jsou zmíněné jednotlivé aplikace generativní umělé inteligence. A my jsme se tak jako zamysleli, jestli vlastně tam chceme takhle vypsat, protože nevíme, které další aplikace tady budou za měsíc, dva, za rok. A nechceme znovu oslovovat ty rodiče s dalšími a dalšími souhlasy. A tak jsme vlastně tu střední část zcela vynechali a jen jsme tam dali takovou obecnou formulku, že žádáme o souhlas s užíváním umělé inteligence při vyučování dětí. Takto jsme si ten souhlas upravili. A k tomu samému vlastně vybízím i ostatní uživatele, pokud jej budou chtít použít. A společnosti AI Dětem a Evě Nečasové za to ještě jednou moc děkujeme, protože jsme na takový mustr vlastně čekali docela dlouho, musím říct. Dělají velkou práci a my odkazujeme naše sledující i na jejich web a jejich blog, kde ten mustr najdete. Každopádně to je skvělé, že jste ve vaší škole už zavedli takovou praxi. Pokud na nás kouká někdo, kdo by chtěl trošičku být třeba tím hybatelem, tak já osobně bych vás odkázala na doporučení pro využívání umělé inteligence od Národního pedagogického institutu. Je to takových 7 doporučení. Máme doporučení pro ředitele, učitele, žáky i rodiče. A ty vám vlastně ukazují, jakým způsobem můžete o umělé inteligenci v rámci školy uvažovat a jak ji třeba i zavádět. Tahle doporučení rozhodně nevznikala od stolu. My jsme se spojili s učiteli, s akademiky a také se studenty středních škol. A vlastně tahle doporučení byla nějaká společná práce, hledání těch cest, které by pro praxi mohly být užitečné. Vážení posluchači, naše dnešní setkání se velmi rychle blíží ke svému konci a my tu pro vás máme nachystaný takový malý bonus. A to je, jak si rozmluvit svého avatara, jak si rozmluvit svou asistentku nebo asistenta, jako máme dneska my tady. Co všechno potřebuji k tomu, abych rozmluvil svého avatara? Vlastně maličkost. Potřebuju nějakou svoji fotografii, popřípadě avatara. Fotografie může být skutečná nebo klidně vygenerovaná, však naše asistentka je taky vygenerovaná. Potřebuji generátor hlasu, který mi napsaný text převede na zvuk. Těchto generátorů je celá řada. Já strašně rád používám aplikaci Eleven Labs. To proto, že ona vlastně, když si vzpomeneme na začátek, co jsem hovořil o Spotify, tak tahle aplikace už umí. V nabídce je tam několik desítek hlasů a já si vlastně jen vyberu, v jakém jazyce má tenhle ten hlas hovořit. Právě proto si ta aplikace mě získala, protože žádná jiná zatím to ještě neuměla. Ale těch generátorů je mnohem víc než jen tenhle jeden. Pro uživatele funguje zcela zdarma. Každý měsíc tam jako uživatel máš asi 10 000 znaků, které můžeš převést. A po měsíci se ti ten budget znovu obnoví. Pokud ti nestačí, pokud uživatel překročí tuhle hranici, tak pak je možné si připlatit za několik dolarů další. Pak je potřeba druhá aplikace, a to je převodník, který nám fotografii spojí s tím namluveným zvukem. Z Eleven Labs si stáhnu do počítače soubor ve formátu MP3 a ten potom v aplikaci, já používám velmi rád aplikaci DID, tak sama umělá inteligence už si tam vlastně tu fotografii s tím zvukem propojí, rozmluví ústa, rozmrká oči, lehce rozhýbe i hlavu a váš rozmluvený avatar je vlastně už za několik minut jako na světě. To trvá hrozně rychle. Možná si dovolím říct, že pro uživatele, který se seznámí s těmi aplikacemi, je nejtěžší a nejdelší a nejnáročnější na tom
vytvořit ten text, který má ten avatar vlastně říkat. Mm-hmm. Není to dokonalé, ale tím, jak se umělá inteligence zlepšuje, tak vlastně dá se očekávat, ano. že ano. se i tyhle ty naše avatary budou zlepšovat. Zatím platí to, že vždycky jde rozmluvit pouze avatara s lidským obličejem. Uh-huh. Bohužel rozmluvit třeba pejska tam nejde. Ale zkoušel si to. Zkoušel, protože jsme dělali pro Národní pedagogický institut ještě nějaká drobná školení a kurzy, tak jsem zkoušel a podařilo se mi rozmluvit vánoční ozdobu, uh-huh. ale uvnitř té vánoční ozdoby musel být jako obličej nějakého člověka. Každá ta aplikace má zase nějaké podmínky užití, uvádíme dole v tabulce. Jsou to aplikace, které, zvlášť ta aplikace DID, není úplně zdarma. Člověk dostane na začátek asi 20 kreditů, ale vlastně jen několik málo dní, během nichž je může vyčerpat, pak je potřeba hold připlatit několik dolarů. Mm-hmm. Blížíme se ke konci. A my tady pro vás máme pár tipů, kam dál, pokud se chcete zlepšovat v těch nově nabitých znalostech a dovednostech k umělé inteligenci. Aleši, které z těchto zdrojů využíváš ty? V první řadě bych chtěl zmínit web NPI revize RVPZV. Na němž zájemci najdou doporučení školám se zaváděním umělé inteligence a řadu dalších inspirativních videí a podcastů a odkazů na další weby. Druhý, který mám obrovskou potřebu zmínit, je web AIdětem.cz. AIdětem, už jsme řekli, je nezisková organizace, která v oblasti šíření umělé inteligence dělá obrovské penzum práce pro školy. Na svém webu nabízí pro učitele spoustu inspirativních materiálů, celý teoretický kontext umělé inteligence, odkazy na zajímavé aplikace a pracovní listy. A aktuálně pracují, a je to vlastně jen několik dní, co zveřejnili úplně nový koncept kurikula pro umělou inteligenci. AI dětem v našich zdrojích zmiňujeme třikrát, jako odkaz, přímý odkaz na jejich stránky, po druhé jsem si dovolil odkázat přímo na jejich metodické materiály, a jako třetí je odkaz na jejich interaktivní příběh dvou robotů, Williama a Merivedra, který vlastně žákům může fantasticky posloužit pro pochopení umělé inteligence. Já osobně bych sledujícím doporučila web GPT ve škole, kde najdete dobře kategorizované rozstříděné prompty přímo do konkrétních předmětů, do konkrétních typů školy a třeba i ke konkrétním aktivitám, takže se tam můžete inspirovat. Také bych doporučila web AI do škol, který sdružuje organizace, které se nějakým způsobem věnují umělé inteligenci pro vzdělávání. Máme tu nabídku ještě několika dalších inspirativních zdrojů. Opět doporučuji všechny prostudovat. Možná v tuhle chvíli bych velmi rád zvlášť upozornil na padletovou nástěnku kolegy Václava Maniny. Václav je krajský informační metodik pro Královéhradecký kraj. Je to středoškolský učitel a na své nástěnce, kterou má vytvořenou, nabízí obrovské množství inspirativních materiálů a informací. A dovolím si upozornit ještě na druhého kolegu, to je krajský informační metodik zase v Jihomoravském kraji, Pavel Hodál a jeho web T-Brďo. Mm-hmm. Pavel je skvělým učitelem a je velkým milovníkem Indie. Mm-hmm. A umělá inteligence z Indií se prolíná jeho webem, a to tak, že chvilku píše o Indii a o svých zážitcích, které tam získal a nabyl, a chvilku píše fantastické příběhy a zážitky s umělou inteligencí. Krásná kombinace. Tak pojďme se podívat, co jsme dneska vlastně zvládli všechno. Náš dnešní kurz se rychle blíží ke svému konci. Pojďme si shrnout, co všechno jste dnes viděli. Na začátku jsme v programu Clean Up Pictures upravili fotografii. V aplikaci Gamma jsme si nechali umělou inteligencí vygenerovat základ prezentace. Od našich lektorů jste vyslechli základní informace o umělé inteligenci a její definici. Viděli jste, jak jednoduše lze generovat různorodé texty a obrázky. Snad vám všechny informace pomohly k tomu, abyste se zorientovali v základní terminologii. Jako bonus jste měli možnost ujistit se, že vytvořit si asistentku, jako jsem třeba já, není vůbec nic těžkého. V úplném závěru jste získali přehled nejvýznamnějších zdrojů informací, které vám ve vaší pedagogické praxi určitě pomohou. Vážené paní učitelky a páni učitelé, dovolte mi se s vámi za mne rozloučit. Přeji vám příjemné okamžiky při práci s umělou inteligencí. Ať se vám všem daří.
No tak to jsme toho zvládli docela hodně za tu hodinu. Já si to taky myslím a hlavně si přeju, aby to ale bylo ku prospěchu věci. Přesně tak. Doufám, že jsme dokázali inspirovat a lidi navnadit. Já vám chci poděkovat za nás, lektory, a rozloučit se s vámi. Vážení posluchači, děkujeme vám za pozornost a držíme vám palce a přejeme vám samé hezké zážitky s umělou inteligencí.